Dobrý den, Láďa Bláha, Velorama.cz. Jako letošní novinku, nebo respektive na příští rok, vznikla nová značka skládacích kol, Tern. V zásadě je to tak, že firma Dahon se rozpadá na dvě svý nástupnice, Dahon a Tern. No a budeme mít v obchodě i ty Terny, a tohle je první kousek z nich. Je to Tern Link D8. Je to v podstatě přímá konkurence pro nejprodávanější Dahon Vitesse D7. A pojďme si ukázat, jak se skládá. Klasicky sundám sedlo, nemusím ho nikam otáčet, protože Terny mají jiný, nový způsob skládání. A sice neotáčí se na půlku, ale oni tomu říkají enfold. To znamená tohle. Je to rychlejší a při manipulaci v metru výrazně svižnější. Tak, a zpátky. Řídítka. Cvak. Pedály. Sedlo. Odjezd. Asi jste postřehli, že jsem vynechal otáčení řídítek. Řídítka se stejně jako u Dahonu otáčí na placato, ale pro běžné skládání to není potřeba. To znamená, tenhle ten krok můžeme vynechat. A manipulace s kolem je díky tomu enfoldu svižnější a příjemnější. I tohle kolo má magnetic systém a tak, zavřeno. Nosí se v podstatě stejně na nosič. Hlavní rozdíly oproti Dahon kolům je, že má nové klapáky. Tyhle klapáky už jsme viděli na kole Dahon Vector. Tohle je pojska. Otevřu, vezmu. Důležitý je to, co není vidět. Tyhle čepy jsou servisovatelné a jsou dostupné jako náhradní díly. Všechny ty klouby jsou uložené na pouzdrech, takže dojde-li k nich ke vzniku vůle, lze si s ní poradit. Druhá důležitá věc je tenhle klamp. Tenhle klamp je tuší a pevnější než cokoliv, co jsme zatím viděli na Dahonech. A jeho zavírání a otvírání. Tak. Přes to propnutí. Není tady žádný kousek, který by tahal za malinkatý zoubky. A je to robustní, pevný klapák, který výrazně zvyšuje celkovou tuhost té skládačky. Stejně jako Dahon kola používá Tern magnetic systém. Magnetic systém pochopitelně slouží k tomu, aby složené kolo drželo pohromadě tohle. Novinkou, protože Tern kola skládají řídítka vně. To urychluje fungování, zrychluje to skládání v hromadné dopravě, ale je potřeba nějak zajistit ty řídítka. Na všech kolech je takováhle plastový pásek, který, když potřebuju, tak můžu přicvaknout řídítka, aby se mi nehejbaly. Kolo se nosí za rám, případně za nosič, tak jak jsme zvyklí z Dahonu. Váží v podstatě stejně, používá shodný systém skládacích pedálů. Vezmu proti klice, zmáčknu a zvrátím. Totéž na druhé straně. Link D8. Pokud se vám tohleto líbilo, tak když nahoře na YouTube kliknete na tlačítko odběr, tak vám s každým dalším kouskem pošleme e-mail, kterým vám řekneme o novinkách. Zároveň na webu velorama.cz pod každým článkem je políčko, kam se dá taky vyplnit e-mail. Díky.